Několik z vás mě upozornilo na špatně udělenou červenou kartu. Ve zkratce vám popíšu, co se stalo. A bude se poprvé zápase vylučovat. V čase 1:34 byl hráč Vítkovic s číslem 66 vyloučen a odešel si na 2 minuty sednout na trestnou lavici. Oslabení Vítkovic plynulo, v čase 2:43 ve vlastním oslabení vstřelili branku. Vítkovice vede 1:0 při vlastním oslabení. Filip Peterek. Hráč s číslem 66, který je na trestné, se zvedl a šel oslavovat s týmem. To je ale proti pravidlům. Rozhodčí si toho všimli a začali přestupek řešit. Dohoda mezi oběma kapitány a rozhodčími. Nejsem se úplně jistý, co tam rozhodčí řeší. Nakonec udělili červenou kartu, vyloučili hráče 66 do konce finálového utkání. To ale bylo v rozporu s pravidly. Trest pro hráče 66 měl být pouze vyloučení na další 2 minuty. Rozhodčí udělali obrovskou chybu, trenérka Vítkovic a extraligová hráčka Barbora Husková to těžce nesla. Tvrdí, že je asi nejlepší hráč v letošním kádru, bála se, aby to výsledek nepoznamenalo. Také jí trápilo, že si hráč neužije zasloužené finále. Nakonec Vítkovice vyhráli 3:1, rozhodčí by si ale měl zopakovat pravidla florbalu.